Myslím si, že máme mluvit o společenských vědách, tak je to mimo jakoukoliv pochybnost jeden z nejvýznamnějších talentů, nejpracovitějších lidí a nejúspěšnějších mladých v tomto případě historiků, které známe. A přes svůj mladý věk patří k významným zástupcům moderního pojetí zkoumání lidských dějin. Ten historik je vždycky i trošku literát, že vlastně musí vytvořit příběh a to se mi na tom líbí, protože ty příběhy jsou velmi divergentní, velmi sporné. Řekl bych, že má mimořádný talent pro pochopení širších souvislostí toho kontextu, který je pro vnímání sociálních a hospodářských dějin strašně důležitý. Lidé si pamatují nějaké období a úplně rozdílně. Odsunutí Němci vyprávějí úplně jinou zkušenost, než mají lidé, kteří z českého vnitrozemí přišli do pohraničí. A kdo má pravdu? Historik musí mezi těmito pamětnickými vyprávěními, které jsou autentické. Oni u toho byli, takhle to bylo. Tak z těchto divergentních vyprávění musí historik vytvořit příběh, který bude slušný ke všem, nejlépe, pokud to vůbec je možné, a který bude mít vědecké kvality a zároveň jistou uměleckou přitažlivost. Většina problémů dnešního světa je nepochybně náboženské, sociální nebo historické povahy. A myslím, že o prospěšnosti historických studií a společenských věd svědčí to, že právě odborníci z těchto disciplín by se k ním měli aktuálně vyjadřovat. To, jak dnešní společenské uspořádání vypadá, to, že máme nějaký liberální řád, který garantuje svobody jednotlivce, to nepadá z hůry, to není nějaký přirozený řád, který se vytvořil od přírody, ale museli ho vymyslet lidé a byli to právě sociální vědci minulých generací, stejně tak jako socialismus vymysleli zase vědci z jiné skupiny, ale vlastně vždycky ten společenský řád je v posledku konstrukcí sociálních vědců, čili to nás ovlivňuje den co den, skoro bych řekl každou minutu. Právě dlouhodobý výzkum lidských dějin je klíčem k tomu, aby civilizace jako taková mohla pokračovat i do budoucna. Pokud politické elity nepochopí, že bez znalostí, které zprostředkovávají, nebo bez vědomostí a bez údajů, které dokáží analyzovat v tomto případě konkrétně historikové, nebo sociologové, nebo politologové, že bez těchto znalostí neporozumí složitosti a komplexnosti dnešního světa, budou to být těžké.